Takže zdravím vás, spolubojovníci a spolubojovnice. Koukal jsem, že poslední video jsem nahrával před 10 měsíci, což uteklo jako voda. A jak vidíte, stále hraju. Je to prostě neuvěřitelné, ale byť spousta lidí nadává, spousta lidí má problémy s několika věcma v té hře, nebo ne s několika, ale možná s několika více. Ale já jsem držák, dosahuju stále vyšších levelů a pokračuju dál. Díval jsem se před 10 měsícema, že jsem vybíral v Alchemy Lab 100 těch nejvyšších těch transmutací, což mám opět. Takže jsem si říkal, že to stojí za to nahrát video. Tentokrát jsem si k tomu schoval ještě tady těch 100 a dokonce tady těch 100. Takže vybereme všechno, co se vybrat dá. A nějak s tím naložíme. Zkusím říct nějaký myšlenky, jestli mě napadnou něco zajímavého. S tím, co se s tou hrou děje, nebo kam směřuje pravděpodobně, což tak všichni jako zhruba si říkají, ale spousta z nás to hraje z různých důvodů, nejenom kvůli té hře. Takže povybereme to. Tady je to za těch nejmíň, to máme jenom 1500 alkašardů, tam to není žádná velká sláva. Tady už by to mohlo být zajímavější. Máme 6700 alkašardů a tady nám to dá těch tuším 22 000, který jsme měli minule. Tak, trošku jsme toho pobrali. 31 000 alkašardů, to znamená, že máme na 31 vybrání těch věcí. Jak už jsem zmiňoval minule, na tom se nic nezměnilo pro mě pořád, protože talenty jsou pořád důležitá věc. Vybírám vždycky podle toho, kterýho mám nejmíň, takže to vybírám z tohohle. Samozřejmě, pokud se tam objeví věc, která je 5hvězdičková v uvozovkách, nebo respektive pro legendary hrdinu, tak samozřejmě tu si vezmu též. Ale povětšinou jsou to talenty. Tady máme třeba zrovna Rangera, který prostě je naprosto nedostatkový, aspoň se mi to tak zdá, protože kdejaký hrdina dobrý, nebo většina těch hodně silných hrdinů jsou rangerové, takže permanentně trpím nedostatkem rangerových, teď jsem se nepodíval takhle, rangerových talentů. A z těch hrdinů nemám tolik, protože mi tolik nepadají ty dobrý, ale je pravda, že když jsou to nějaký, nebo velmi často mám pocit, že jich tam je těch rangerů poměrně hodně, takže to je jeden problém, který jako mě trochu trápí, že ta hra to hodně hrne jakoby na jednu barvu a na jedny talenty, což samozřejmě způsobuje, že máte nedostatek jak té barvy, tak těch materiálů, tak těch talentů. Ano, rangery, děkuji. Rangery tady těch mám taky málo, ale to je myslím, protože jsem něco dělal teďka. Ne úplně podstatně. Takže vezmu radši rangery. Což mi přivádí k tomu, že jsem se vlastně dostal do fáze, kdy zaprvé tolik neutrácím v té hře, nebo myslím si, že ne. Myslím si, že jsem se dostal do nějakého stavu, kdy nechci tolik utrácet. Ne, že nevím, jestli jsem předtím utrácel samozřejmě nějak extra, ale teď prostě kupuju míň. To znamená, že míň točím určitě, než jsem točil dřív a nic mi nepadá. Opravdu je to velká bída. Takže teď teda to bylo těžké mezi rangerem a Tomb of Tactics, ale docela ty rangery tady dávají, takže to je pozitivní. Takže se tu docela napakujeme. Což mě teda přivádí k tomu, že toho moc nemám napadanýho. A vlastně jsem se dostal do fáze, kdy nemám moc jako co vyrábět, jo, takže, nebo respektive jako ho povyšovat, protože asi jste si všimli, vy co to hrajete trochu díl, ale možná i vy co to hrajete kratší dobu, že jsou hrdinové, který prostě opravdu jsou velmi silný, ačkoliv oni občas vydávají, třeba jako teďka nedávno, nějaký ten upgrade, že jo, kde prostě samozřejmě něco se sekají a tak, ale velmi záhy vyjde další nový hrdina, který to zase celý postaví na hlavu, což já s tím úplně problém nemám. Mě ty OP hrdinové nevadějí, ve smyslu toho, že je mi jasný, že není možný udržet tu hru v nějaký vyrovnanosti kompletní. A
A úplně mi to jako nevadí, že tam jsou hrdinové, kteří jsou opravdu takhle silní. Horší je, že samozřejmě jsou za nějakou finanční hranicí pro každýho, to je jako je zjevný. A tam trošku vznikají ty rozdíly, ale zase na druhou stranu, když toho hrdinu máte, ať už štěstím nebo penězma, tak vám může pomoct hodně. Může vám samozřejmě vyhrát všechno možný, ale zase celý vám to stejně nevyhraje. Takže jako pokud není to člověk úplně blázen a nenaházel do toho opravdu hodně peněz a nemá opravdu 5 kompletních týmů nebo 6, řekněme, těch hrdinů takovejhlech, což asi opravdu má málo kdo, kromě nějakých arabských šejků, tak to zase jako by pořád ještě je řešitelný. Ono taky je potřeba brát v potaz to, že já to vidím samozřejmě na naší alianci, která je poměrně stará, vzhledem k tomu, jak já to dlouho hraju, tak jsou tam samozřejmě lidi, už jsem potkal spousty lidí a jsou tam lidi, kteří to hrají opravdu hodně dlouho. A ono samozřejmě, když něco hrajete hodně dlouho, tak to na tom jako je poznat. A nikoho nebaví prohrávat. Jo, takže samozřejmě ve chvíli, kdy to prohrávání hodně převýší vyhrávání, což se může stát, tak to samozřejmě chce trochu nějaký psychický síly. Jo. Takže rozhodně si můžu všem poradit. Dobrý je točit, určitě, to každopádně točte, protože mě sice ta hra neplatí, ale bez točení prostě to není ono a nedostanete hrdiny. Co já považuji teďka za nejlepší, jsou podle mě rozhodně ty goblini, rozhodně ty sovy. Nemám z toho ani jednoho, prostě gobliny jsem se snažil točit, sovy jsem se snažil točit, nedali vidět. Stejně tak ty kostýmový, ty kreslený, ty samozřejmě to jsou, nechci být prostej, ale jsou to zmetci, tak taky nemám žádnou 5 v tom, takže rozhodně doporučuji točit. Je to poměrně těžký se v tom orientovat, teďka už, jo, protože těch hrdinů je tam vlastně tolik v té hře. Nehledě na to, že každý z nich má kostýmy, nebo každý ne, ale velmi často mají kostýmy, 1, ne 2, ne 3, takže vlastně je to dost takový nepřehledný, takže je to opravdu pro fanatiky a já rozhodně nejsem ten, kdo bych studoval každýho hrdinu, co umí a neumí. Takže tady mám nějakou svoji partu, která prostě je, ale vlastně, když se pak dostanete někam trošku dál, tak už vlastně jsou tam hrdinové, který dneska jsou naprosto jako nepoužitelný. Třeba já nevím, jakou strategii hrajete války, já třeba používám monotýmy a ve chvíli, kdy vezmu nějaký monotým a trošku mi to nedají, ve smyslu, že tam třeba jsou 2 kostky v barvě, tak prostě velmi pravděpodobně tu válku prohrajete, nebo ten souboj v té válce. A je potřeba se na to připravit, je potřeba do toho tak jít, prostě, protože ty hrdinové jsou tak silní, že vás vypnou na jednu ránu velmi často prostě, takže pokud nabijete nějaký 2 hrdiny tomu protivníkovi, vypne vás a hotovo. Stejně tak je to v raidech. Raidy já dělám tím stylem, že prostě něco vyberu, vůbec se nedívám, co tam je. Mám tady nastavený nějaký monotýmy, který prostě používám. Nejsou to žádný jako drastický monotýmy, jsou to prostě rozumný monotýmy. Za nejlepší považuji modrej a žlutej. Podle nějakého prostě se podívám, co tam je a není. Vemu si nějaký tým. Začnu ten raid. Zkusím třeba červený, což je zrovna můj nejslabší tým. a ještě navíc tenhle ten, jak on se jmenuje schválně, tenhle ten prevít, Garten, to je prostě hajzl. Takže vím, že tenhle ten tým proti tomu má velmi malou šanci. Když ten board si takhle otevřu, tak vlastně k tomu přistupuji dneska už tak, že vlastně je to všechno very fast. Jo, to znamená, že já zkusím jeden tah, zkusím druhý tah, zkusím třetí tah, třeba takhle, ale už jako to rozestavení těch kamenů na začátku nebylo úplně dobrý, ale kouzlo videa zapůsobilo a něco mi přijelo, ale ve chvíli mi to nepřijde na ty 3 tahy většinou, tak to prostě flíčknu. Jo, to prostě už nemím jakoby trávit čas tím, že bych prostě se pokoušel čekat, až to prostě přijde, jo, protože to ve většině případů nepřijde. Takže
neříkám, že je to úplně ideální přístup, ale někdo to může nazvat srabáctvím a tak, ale prostě mám jenom jedny nervy a přijde mi to časově rozumnější ve chvíli, kdy dřív ty pravděpodobnosti byly nějaký rozumnější. Dneska už prostě víte, že ty hrdinové jsou takový, že vás vypnou a odchod na párek. Je teda pravda, že s červeným týmem takhle hezky už jsem dlouho nevyhrál, takže uznávám, že kouzlo videa je mocné. Takže to jsem vám chtěl říct, že zkuste vytrvat jako psychicky, nebo samozřejmě záleží, já samozřejmě tu hru nehraju jenom kvůli tomu, abych byl nejlepší, což samozřejmě gratuluju všem, kteří to tak hrajou a je to správný, je to jako důležitý mít takovýhle nějaký elán, ale spíš to hraju tak jako nějakou zábavu, dejme tomu. A když se podíváte na to, kam se dneska dostali trofeje, což je 4000 trofejí, kdy já pamatuju 3000 jako naprosto nedostupnou hranici, mám pocit, tak dneska už prostě je to samozřejmě úplně někde jinde, což ale já nejsem tady ten, abych hodnotil, jestli to je dobře nebo špatně. Nepřijde mi, že to je špatně, ale ve chvíli, kdy se podíváte na ty týmy, třeba tady má nějaký první, tak jako 7335, když já jsem začínal, bylo 4000 asi ten tým, jo, takže je to nějaký progres, nevím, kde skončí, nevím, jestli je to do nekonečna udržitelný progres, ale nejsem tady od toho, abych to hodnotil, takže ta hra rozhodně těm tvůrcům vydělala víc než dost a kdyby ji zítra zavřeli, tak asi stejně nemusí do konce života pracovat, takže je to jenom na tom, jak si člověk rozhodne. Co se týče tady těch trupů, to je pravda, o tom jsem se nezmínil, tam si myslím, že se vyplatí taky točit. Tam rozhodně bych nešetřil taky, protože ty trupové velmi jsou jako docela game changer a velmi posilujou toho hrdinu. Mě teda bohužel opět to taky moc nenapadalo, zase tak jsem to tam nerozjížděl. A ještě to samozřejmě padá blbě, takže mám jednoho fialového, 2 žlutý a 2 zelený, to je všechno. Jo, takže mohl bych něco zkonvertovat, ale nechci konvertovat své mana trupy, protože když se podíváte na tohoto trupa, tak i při nejlepším má manu na 11% a tenhle ten má manu na 15%, což samozřejmě mana je alfa omega každého souboje a nechcete si ji snižovat, byť prostě tenhle ten samozřejmě vám povýší toho hrdinu nevím jak moc a možná přežije nějaký útok, ale přece jenom furt bych jako šel tou cestou, že si nechávám ty manový a trošku mi vadí, že se to konvertovat dá až na 30. levelu nebo na nějakým teďka tuším 26 je nějaký minimum. Ale čím víc to budete zhoršovat, tak vlastně pak už můžete konvertovat jenom při 30, což je strašně pomalý. To mě vadí na té hře, že tyhle ty trupy jsou fakt strašně pomalý a je tam velký jako nesoulad v tom. Že mi to nedává smysl, proč ty trupy mají takhle pomaloučku, protože hrdiny uděláte 100krát rychleji než ty trupy, jo, takže tam je to takový naprt. Ale je pravda, že nevím, jestli už jste to jako si máte moc velké zkušenosti, pokud ne, tak když už ho skonvertujete nebo ho dostanete, tak tenhle ten trup jde výrazně rychleji než ten normální, než ten původní, jo. Ten jde opravdu, to je prostě to dostat na ten 30. level, to se opravdu plazí hodně pomalu a stojí to hodně šunky a hodně těch trupů, takže musíte hodně dělat mapu, aby vám hodně napadaly ty trupové, proto aby se to dalo žrát. Takže rozhodně v tom taky doporučuju vytrvat v těch trupech, protože to je dobrý. No a to je asi tak všechno, co bych vám ještě dneska řekl. Nevím, pokud máte asi nějaký dotaz, není problém se zeptat. Nevím, co se mě tam někdo ptal. Na strategii do války možná naše aliance se vyznačuje tím, že nechci říkat, že jsme hypísácká aliance, ale nemáme strategii do války. Jo, já jsem vedoucí, který se nesnaží se z toho zbláznit a chodíme do práce, máme děti, někteří z nás a rodiny a nevím, svoje problémy životní a rozhodně nemáme asi ty ambice jako aliance být někde úplně vepředu, takže naše strategie válečná je zabij kolik můžeš, protože ono stejně zjistíte, že samozřejmě ten algoritmus těch válek je nastavený tak, že něčemu se dá pomoct, ano, rozhodně, nějak nezatracuju strategie nějaký, ale v konečném důsledku tomu třeba možná budete věnovat víc, než vám to dá ten výsledek, myslím, jo, že samozřejmě pořád je tam 30 lidí, 30 lidí by muselo dělat tu strategii opravdu dobře a budete se nervovat s nějakýma 5, 6, 10, nevím, záleží na alianci, který to dělat nebudou, nebo budou to dělat blbě, protože prostě tak to je.
a je na každém, aby si zodpověděl, jestli mu to za to stojí. Takže jak vidíte, máme teďka 4 volná místa, takže klidně můžete přijít na návštěvu. Když budete něco dělat, jak se dělat má, tak s vámi budu spokojen. Když ne, tak vás vykopnu já nebo někdo jiný, takže není problém přijít, můžete se zeptat poradit, nebo mi napište nějaký komentář, já se tím třeba zaobírám, ale jak říkám, je to 10 měsíců, co jsem nahrával poslední video, takže zkusím to třeba udělat dřív, když to bude nějaký opravdu zajímavý dotaz. Takže jo, díky všem za pozornost a držte se, ať vám to chodí.